tu tam jde? Ne, kam jsi? Mámo. Noc. Vrať se ráno. Co pak bys rád? Ukaž mi, co máš na skladě. Pan Šívej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. Kořalka je nejlepší kávu. A co tě sem přivádí? Sbohem. Promiň, zamyslel jsem se. Co se té věže týče? Ano? Mluvil jsem na Blatech s Vaskou. Dostal jsem od ní kartu věže, která popisuje, jak probudit strážce. Ukaž tu kartu. Zajímavé. Je to alegorie, ale snadno pochopitelná. Záleží na interpretaci, ale myslím, že to chápu. Alchymista jinému alchymistovi s nás porozumí. Můžu požádat o osvícení. Strážce může být probuzen pouze za určitých okolností. Musí být poblíž věže. To bychom měli. A je na to potřeba bleskosvod. Bleskosvod? Obrázek na kartě představuje člověka v koruně. Že by král Heřman šílený... O Heřmanovi šíleném jsem v životě neslyšel.
Hezman měl ve zvyku chodit za boušky na hradby a vykřikovat, že všichni bohové jsou sviňáci. Nepřátelská frakce pak provedla převrat velmi jednoduchým způsobem. Odmontovala z palácové věže hromosvod. Zajímavý příběh, ale co já s tím hromosvodem? Nebo bleskosvodem? Budeš potřebovat zařízení, které přitahuje blesky. Prostě pevnou kovovou tyč. Dobrý kovář by ji měl udělat za pár šupů. A co dál? Nakonec to nejdůležitější. Budeme potřebovat blesk. V tomto směru přiznávám, jsem v koncích. Netuším, jak přimět matku přírodu ke spolupráci. Zkusím něco vymyslet. Až budeš mít všechno připravené, připevni bleskosvod na strážce. Energie blesku pak oživí golema. A co dál? Nemám tušení, ale ty už si nějak poradíš. Jestli golema zabiješ, můžeš si z jeho srdce připravit vzácný elixír. Tady máš recept. Uvidíme. Promiň, zamyslel jsem se. S Bohem. Promiň, zamyslel jsem se. Thank you.
Zlatíčko, nahoru běž. Ano? Mám problém. Ano? Slyšela jsem, že jsi potkala Koena. Potkala, jak to víš? Našel jsem jeho meč. Vím jenom, že zemřel při bitvě pod Brennou, na mém operačním stole.